allegation in the suit. On the news, everybody got food. Bang, bang, shot dead, everybody's gone mad. All I wanna say is that they don't really care about us. Šlena hotové, darčeky, kabelky, Louis Vuittonové. Si to počalská, za to klopka. Petržalská. Tento a další stovky oblíbených pořadů sledujte na iprima.cz. Je na co se dívat.